Já to příšerná nuda. Jsme tu už třetí den a ještě jsme odsud nevystrčili nos. Zámek má 75 pokojů a on nás šoupne na půdu. Dobré odpoledne, pánové. Johane, řekni nám, kde je strýček Škrblí. Neviděli jsme ho už 3 dny. Je to velmi zaměstnaný muž, pane... Dulí. Pane Dulíku. Schovejte se, chlapci, já si s nimi poradím. Nikdy, strýčku Skrblíku! Jdeme v tom všichni, společně. Jste pašáci. Počkej, vaše hry určitě způsobí zemětřesení. Ano, o to právě jde, jedině tak se vyhrává pohár. Ne, já jsem Dulí a mám modrou. Druhý aut. To mě podrž! Který vlastně je Dulí? Co je to dnes s tebou? Strašně mě štve, že si nás všichni v jednom kuse pletou. A nesmí si všechno hned brát, Kulíku. Já jsem Kulík. Já vím, ale nebyl to skvělej fór. Hele, Dulíku, jsme jedno mužstvo. Ale já vím, to je jasný. Tohle vůbec není fér. 3 auty na 3 body, to je v baseballu dost nezvyklý. Uznej, Dulíku. Vždyť ty víš, jak to myslím. Není fér, že všichni vypadáme úplně stejně. S tím nic nenaděláme. Jsme všichni 3 dvojčata. No jo, aspoň, že nás od sebe pozná strýček Škrblík. Hledej pořádně, Rampo. Ta země je tak maličká, že na většině map není skoro vidět. Kde se plátá, Dulík? Tamhle se blíží. To přece není Dulík. To víš, že je. Ne, vlastně není. Tak je. Kvákováno, je to on. No, pánové, co tomu říkáte? Nemáte slovco? Teď už si mě s váma dvěma nikdo pest nebude. Jo, zaplať kačer. Musíme se odtud dostat. No tak, Dulíku, plánování útěku ti šlo vždycky skvěle. Napadá tě něco? Budeš se divit, ale napadá. Nejdřív se zbavím tyhle parády. Nezačínáš špatně. A vykoukejte za hodí čepice, jo? Teď jsme si teprve pořádně podobný. Tak a do toho. Hoďte sebou! Co když se strážný všimne, že máme všichni modrá trika, Dulíku? Sedí na stráži celou noc, je mu jedno, co máme na sobě. Hlavně, že tu sedíme 3, tak už dělejte! Bez tvého plánu na útěk bysme to nezvládli, Dulíku. Jo, děkuju. Ale že jsou to skvělý kostýmy. Jo, vypadáme v nich jako 3 mušketýři. Jeden za všechny, všichni za jedno! Ty jsi to vystřih, Dulíku. Dulíku, ty jsi stejně jedinečnej. Teď mi dva taky.